geniálny profesor je späť. Chcel bych byť dokonalý. Nikto není dokonalý, Šermene. A s ním jeho nevšedná rodinka. Stúl pro šest. Jo, a máme hlad. Ktorá nikdy nebola v lepšej forme. Nevím, co to do tebe bylo a nelíbí se mi to. Eddie Murphy ako... Jak vás mohlo napadnout, že v kine bude klid? Zamilovaný profesor 2. V sobotu o 16:50 na Jojke.